10 vteřin, protože tohle asi se nestihne. Takže košík padá. Takže ani tohle se nestihlo, takže máme tady druhý útok mimo soutěž. Takže máme odstartováno, byly problémy trošku na košíčku určitě. A konec košíče kolem 6. vteřiny. A spolu... Nakonec 18, 10, 18, 20 s tím zespadným košíčkem, ale jak už jsem předem říkal,